takže na 15. rezetě to bylo hodně složité, protože vesměs pole, tak jak my jsme dali široké pneumatiky, což nevím, jestli to byla zrovna nejlepší volba. Já si myslím, že toho sněhu a ledu tam bylo příliš, skoro až 40%. Nejhorší to bylo, že to bylo ve sjezdech, kde bylo těžké udržet to auto. Kdo měl tu větší odvahu, vzal široké, kdo samozřejmě jel na jistotu, vzal úzké, horší to bylo v té poslední pasáži, kde se mu jelo na té široké, nebo kde se nám jelo na té široké daleko líp, protože tam to bylo maximálně osklé, ale ty varianty se potvrdily, že asi pravděpodobně ta širší byla na tuto rychlostní zkoušku lepší volba.